Nazdar nerdi, jsou tady další bubliny, další Star Wars video, tentokrát se koukneme na novelu od Timothy Zona jménem Star Wars Trón spojenectví. Je to druhá ze tří knížek, který Timothy Zone napsal o velkoadmirál Trónovi, nicméně pokud jste náhodou tu jedničku nečetli, myslím si, že tohle funguje jako velmi dobře samostatně a úplně v pohodě naskočíte do děje. Hlavním hrdinou je samozřejmě jako velkoadmirál Thrawn, postava, kterou Timothy Zahn původně vymyslel pro Expanded Universe, která jako nastoupila po Palpatinovi do čela celého impéria. Samozřejmě, jakmile Disney koupil Star Wars, tak tohle to vyrušil, protože se mu to nehodilo do krámu a z Thrawna dělal padoucha v poslední sérii Star Wars Rebels. Tohle to se odehrává právě po Rebelech, kdy Thrawn, jinak jako dokonalý taktik a velitel, kterému se dařilo na co sáhl, tak jako poprvé trošku narazil, poprvé si pošramotil pověst, kdy se mu nepovedlo, že chytit toho padlého Jedi a nepovedlo se mu rozbít ty rebelské buňky. A pořád jsou jako v Impériu lidi, kterým se úplně nelíbí to, co dělá, a jsou lidi, kteří zpochybňují jeho lojalitu. V téhle knížce, jak vidíte na obálce, si dává týmovku s Darthem Vaderem, že obrovský tahák, proč si to koupit, a společně letí do planety ve vnějším okraji vyšetřit nějaký narušení v síle, který vycítil císař, a říká, jako, že tyhleti dva se tam budou navzájem doplňovat a že tam prostě musí letět oba tyhleti jako přední mužové impéria. Máme tady ale i druhou příběhovou linku, která jakoby z minulosti odehrává se během klonových válek. Hlavní postavou je tady překvapivě Anakin, který letí na tu stejnou planetu, protože se tam někde ztratila Padmé. Letěla tam na nějakou jako tajnou misi, měla tam mít schůzku s informátorem, jak se to zvrtlo a teďka nikdo neví, kde je. A na místě se Anakin, že jo, co by ještě jako rytíř Jedi, setkává s Thrawnem, tehdy že jo, žádný imperiál, ale služebník číské ascendence. No a taky si dají týmovku a jdou to vyšetřovat, protože Thrawn tam má nějaký jako svoje zájmy a chtěl by zjistit mnohem víc informací o Jediech a o té válce republiky proti separatistům, o které se toho na vnějším okraji moc neví. Přiznám se, na tuhletu knížku jsem se hodně těšil a měl jsem fakt vysoký očekávání, protože týmovka Vadera a Thrawna zní úplně skvěle. Kdybych začal těma pozitivama, tak jo, ten vztah těch dvou postav k té knížce funguje moc hezky, doplňují se, je tam vidět taková jako ta vzájemná rivalita, kdy na tu planetu se letí na Thrawnově lodi, on tam má svoji posádku, Vader tam má, že jo, svoje imperiální komando, takže mezi nimi je takový jako napětí, jdou tam vidět krásný rozdíly v přístupu, jak právě pracují s těma svýma podřízenýma, kdy Thrawn odměňuje jakoby lidi, kteří umí přemýšlet a kteří dokáží zanalizovat situaci, zatímco Vader spíš sází na takovou tu slepou podřízenost, okamžitě budete plnit rozkazy, jinak vás udusím silou. Tohle je tam moc pěkně udělaný. Bohužel čekal jsem, že se s tímhletím vztahem bude víc pracovat, že tam Zone podtrhne buď jejich jako nějaký antagonismus, nebo že si k sobě najdou nějakou vzájemnou cestu nebo jako respekt. Ale je toho tam málo, jako jsou tam mezi nimi skvělý momenty, ale k tomu, když to spěje k finále, tak se to spíš smrskává k tomu, že jedna postava té druhé říká, hele, a já teď jdu něco dělat a ty mi musíš věřit a ty mi musíš věřit a jo, teď se mi to povedlo a tak musíš zase věřit ty mě a takový keci. To je jako ještě relativně v pohodě, to bych jako Zónovi odpustil. Největší problém tady s tou knížkou je za mě její tempo. Ona má 300 stránek. A v pohodě by jí vystačilo 150. Je to strašně natáhlý. A zvlášť třeba prvních stránek se tam nic skoro neděje. Nebo to důležitý přijde v posledních 100 stránkách a jinak je to taková jako výplň. Kdy obě ty dějové linky začínají velmi podobně. Máme hrdinu, který doletí na tu planetu, má tam vyšetřovat nějaký velmi obecný cíl, to znamená, někde je narušení v cíle, někde je ztracená Padmé, takže jdeme do baru, vyptáváme se místních, dojde tam k potyčce s nějakýma jako gangstrama nebo s domoracema nebo s někým, hledáme informace a než se to vlastně rozjede a než ty hrdinové zjistí, co se na té planetě vlastně děje a že tam je nějaký problém, tak prvních 100 stránek je pryč a navíc dvakrát čtete prakticky to stejný. Potom se to už teda jako nějak jako začne vyhrocovat, ta linka z té současnosti, kdy tam máme Thrawna a Vadera, to aspoň je k něčemu, co vás bude zajímat a co trošku jako obohatí ten vesmír Star Wars, ale linka z minulosti s tím Anakinem je docela peklíčko. Tady vlastně celou dobu já jsem měl pocit, že o nic nejde, tam jsou nulový sásky, tam prostě víte, že Anakin jde zachránit Padmé,
kdy jako víte, že ji zachrání, protože víte, jak dopadne film. A proti komu bojuje, proti úplně těm obyčejným lamáckým droidům. Jo, čili úplně nejzákladnější Star Wars protivníci. A Zónovi úplně jako nejde popsat akci tak, aby vás vtáhla do děje. Což nevím, jestli za to vinit úplně Zóna, ale když jsem to četl, tak jsem si vlastně říkal, jak jsou ty Star Wars romány nevděční, nebo minimálně jako od Jedi. Protože Hvězdní války jsou vizuální, že jo. Tady prostě když na to koukáte, tam jsou velkolepý vesmírný bitvy, střílí se tam laserama, jsou tam ty různý lodě, každá dělá něco jiného. Když máte bitvu Anakina proti Obi-Wanovi na Mustafáru, tak tam jsou nádherný choreografie, prská tam láva. A teď si představte, že byste si tohle četli jako v knížce, to by ztratilo prostě dobrou půlku toho kouzla, ne-li víc. Jo, a když tady jako čtete, no, tak jako odrazil mečem střelu a droid vybuchl a potom ho sekl nahoru, potom ho sekl dolů, potom něco vykryl, tak je to moc jako nebavilo. A aby to Timothy Zahn ještě víc natáhl, tak tam přidal třetí dějovou linku, a to vyprávění z té minulosti z pohledu Padme Amidaly, který je úplně zbytečný, tomu příběhu nepřináší nic novýho. Jo, my jako zjišťujeme, že Padme neskončila zajatá, ale že se dostala na tu planetu a že tam její mise nějak jako postupovala, že si našla nějaký jako spojence a dělala něco. Ale pro ten konečný příběh je to absolutně nedůležitý. A já mám pocit, že Zahn to tam dal jenom proto, aby na něho neprskali jako feministky, že vy jste tam dal princeznu a použil jste koncept dámy v nesnázích, to znamená unesená jako ženská postava a hrdiný rytíř ji musí zachránit. To by bylo fuj. Takže tím pádem máme tady Padmé jako silnou ženskou postavu, která se o sebe umí postarat, která dokáže nakopat záporákům taky jako zadek a dokáže si najít spojence, ale ve výsledku to její potování tam vůbec být nemuselo. Je to výplň. Jo, tady nevím, proč bych jako měl číst knížce o Tronovi, o Anakinovi, jako říkám, ten Tron tam s ním je, on mu pomáhá, ale fakt tady funguje spíš jak takovej jako Sherlock Holmes, že mu vždycky něco řekne, a když mu řekne fajn, tak to pojďme dělat, ale místo něho by tady mohla být jako kterákoliv jiná postava. On není tím hybatelem toho děje, on je vyloženě přicmrdávač, což mě trošku vadilo. Jo, jako samozřejmě ty dvě dějové linky se trošku prolnou, ale žádný zázrak z toho úplně nečekejte. Až teprve v poslední třetině, jo, na posledních 100 stránkách, ta knížka konečně dostává nějaký grády, konečně dělá to, co by za mě měly dělat právě knížky ke Star Wars, a to rozšiřovat nějak ten vesmír, přinášet vám nový vlastně rozměry těm postavám, což u toho Trona platí, ten se výrazně posune a končí tu knížkou v úplně jiné pozici, než jak ji začínal, což je fajn. Dozvíte se tady o nějakých jako zajímavých věcech, které v tom vlastně disneyovském vesmíru ještě vůbec nebyly. Já jsem zvědavý, jak se s tím bude dál pracovat, to všechno je fajn, ale ta délka to docela zabíjí a ta linka z té minulosti tomu fakt jako hodně podkopává nohy, protože je nudná, je natáhlá a on tam vlastně nejde. Jsou tam prostě klasiční droidi. Takže jako nevím. Tohle bych fakt jako doporučil skalním Star Wars fandům, jako pokud máte rádi velkou admirála Trona, tak jako asi jo, ale jak to lákalo na týmovku těch dvou, tak jsem od toho čekal mnohem víc. A paradoxně tvoří právě menšinu té knížky. Nebo jako ne menšinu té knížky, jako jo, druhá linka je Anakin a Tron taky, ale jako jsou strašně nevyužití. Dejte vědět, jak se to líbilo vám. Chystá se i trojka, na kterou jsem pořád velmi zvědavý. Pořád jako věřím, že ten Zahn to nějak jako skvěle dokončí. Pokud jste koukali na Rebely a chcete vědět, co se s Tronem stalo po tom fiasku, tak běžte do toho. Já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.